Tak jo, start. Thank you.
Thank you.
nic jiného nezbyde.
Thank you.
přeskočím na té přestání, jo? V tom přestání, kde máme auto. Poskočím tam, kde máme přestání. Thank you.
Jo, vidím tě asi. Ty jsi vidím tě, ty jsi dostal nízko, ne? Thank you.
točím, jo? Ještě točím. Díky, díky. Get it.